Kde jsme? Pojďme tam! To první výdel, tady byla taková bomba. Offside bála! Taky se mi zdálo, že ten červený tam byl poslední. Jeď byl, jeď. Pau, pau, píšte, jo, pojďte na standard, super, jo, polka, když tam dopojíte, jo. To je jedině, hledem, že by se mi to vrátil. Dobre, jo, to má být zručit, ale. Pečo, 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 vrstáme, pojď, pojď, jde, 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 jo. Pojď si najtěl, najtěl jsme to do zeme. Uzvapte! Vůbec, vůbec, jsme daleko. Uzvapte, vylež! Hej, kudí! Mej! To nakončení, já, ty nahoru, nahoru! Pojďme hrát, Je budu dávat příležitost to smalení, nebo hledali teď Tady někdo hulí. Co to je za branka? Vyhle to se dělá. Zopravuj se. Pojď tam je. Taky. O, zavři je tam, ale. Pojď nám to. Evo. Antri, Kubo. Rychle jsi to tam dojíždí, ale. Závodka hrál na více. A ten se mi nelíbil teda, jako když tady hrál. A ten to byl ten Čermák asi jaký Mírovce, ale. A to posunul Antti na scén, ale! Nejmladší jde pro míče, to je prvé dete. Dobrovolně. Ještě
Dohrajme sobě, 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 Ten šarkán je pěkný. Ale byl tam. To červený byl. No. Pomalu, Krupe, pomalu. Dobře, Blažo. Ano. Pojď sem, pojď. Dobře, dobře, čau. Zola, zola, zola. Zola, srubeš. Užijaju sedm. Jsme daleko! Ty taky vidíš, že? Že jo, ty tě ho zadrát, ty tě ho zadrát. Rychlej stoč, rychlej, rychlej! Tak, jo.
Dobře, tak oni asi opravdu jsou rádi, že vůbec někdo tady je. Hele! Chvatá! Chvatá!